Doufám, že mi to nevybouchne gást. Ne, nevybouchnul. Paráda. Tak, už je zase veselo. Naštěstí. Když tady je pořád taková ta divná muzika z Nedru. Už ne, už je to dobrý. Ale proč jsme to chtěli? Ale můžeme zahodit, protože to nepotřebujeme. Chtěli jsme to proto, aby nám to Macerate 3 mohli zmaceratovat do Blazing Powderu. Mezitím si tady uděláme... Když to chci hnát do toho, tak to musím ze zhora, když to chci hnát z toho, tak to musím ze strany, jo. Takže budu potřebovat ještě nějaký wooden transport pipy. A ty by tady taky někde měly být. Wooden waterproof pipe, wooden transport pipe. Yes. Tohle nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle by mělo možná patřit sem, pokud se nemýlím. Možná taky ne. Těžko říct. Sem ještě něco patří. Jo. Tady to, tohle patří sem. Já si říkám, že to rovnou uklidím, abych se tomu vyznal. Obsidian transport pipe, ta bude patřit sem. Tam přímo seděla pěkně. A ještě něco. Kýbl taky sem. Pila taky sem, to taky nepotřebujeme. A ještě něco nepotřebujeme, kitky nepotřebujeme. Energy condenser potřebujeme. A všechno ostatní už potřebujeme. A já jsem nechtěl cobblestone waterproof. To nevím, proč ji tady mám. Já jsem chtěl normálně stone transport pipe. Tak, dobrý. Všechno dobrý, ještě kámen tam hodíme. Protože ten taky nepotřebujeme, sem hodíme tohle z toho. A vypneme opět, jako obvykle, tohle. A můžeme to jít konečně zprovoznit, ten náš skvělý stroj. Tady to stejně nikdy nezavírám, takže tohle se stejně můžu zbavit. Tak, získáme z toho nějaký glowstone aspoň. Taky nám tady nějaký spadnul, pokud se nemýlím, ten tady nesmíme nechat. Dobrý. Všechno dobrý. Takže transport pipema, co uděláme? Naženeme to do těch, do těchto věcí. A to bysme možná... Máme wrench, ale my potřebujeme ten druhý na to, co? Ach jo, ale ten bysme možná mohli splašit někde tady, ne? Jo, přesně tak. Dobrý. Možná to uděláme... Ne, tam můžu nechat. Necháme ho tam, Maceratora. Nebudeme ho trápit. A tady to půjde sem. Tak, a teďka, co sem půjde? Tady to bude Maceratorovat tohle. Tady to bude Maceratorovat tohle. Wooden transport pipe by měla jít tady a tady, pokud se nemýlím. Přímo. Přímo do toho. I s enginama takhle pěkně. Tak, dobrý. A do tohle půjde... Jo, ještě to musíme ale udělat... jinak. Jde to tímhle? Možná to půjde líp tímhle. Jop. Tímhle to jde líp. Ještě musíme udělat jednu věc. A to, že tady to navedu sem. A tady navedu iron pipe. A ta, co dělá, je, že vám udělá, aby to šlo jenom jedním směrem. Takže já teďka změním, aby to šlo jenom jedním směrem. Tak, možná, co kdybych to udělal ještě takhle, že bych dal jednu sem. To znamená, že teďka odsaď můžou jít jenom jedním směrem tudy, pokud se nemýlím. To znamená, že nepůjdou zpátky do toho, snad. Jo, ale to je blbost vlastně, to nechci mít tady, protože to bychom se potom k tomu nedostali. Takže takhle.
Jasný. A tohle to se nedostane do ní. A odsaď to půjde sem. A teďka přijde čas tady na tu. Kdy... Jo, ale to je problém. To my jsme nechtěli. Tak to uděláme takhle. To je tak hrozný. A ještě jednu. Tak. A tady to možná navedeme ještě, aby to bylo až tady. Jo. Sem dáme teda tyhle chesty. A dáme jí semka ještě. Tak. To by mělo jít. Co se teďka stane je, že tady máme tyhle dvě barvy. Ups, to jsem tam nechtěl dát. A my si můžeme navolit, jakou barvou chceme, abych kolik šlo. To znamená, že tady budeme chtít, doprava budeme chtít, aby šly tři. A tady to je nějaká, co to je kurňa za barvu? Dobrá si tady ta. Takže tady budeme chtít dvě. Snad jsem ty barvy zvolil dobře. A to znamená, že sem půjdou dva blazing powdery a sem půjdou tři. A tady z toho se budou dělat diamanty. A z tohohle ty dva blazing powdery půjdou sem, ne? Ej, ajda krejda, ajda krejda. No to nevadí, zatím to uděláme. Zatím to uděláme takhle, to není problém. Odsaď půjdou ty blazing powdery, to můžeme vlastně udělat tady z těch, protože jich máme hafo. Odsaď půjdou blazing powdery jeden. Sem. A druhý zase zpátky do týhle. Takže tady dáme zase distribution pipe. A budeme chtít, aby doprava šel jeden a dolů šel jeden. Takže doprava půjde jeden a dole je jaká červená, takže tam půjde taky jeden. Všude jinde půjde nula. To znamená, že vlastně tady se nám vyrobí tři navíc a z dvou dalších se zase vyrobí další. Takže myslím, že si dokážete představit, kam to směřuje. Budeme potřebovat ještě nějaký redstone torče. Da, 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 redstone torče, kde jste? My nemáme redstone torče. Tam v tom taky není, no to nevadí, to se asi nedozvíme. Pokud teda tady to nezničíme. Já nechci, jo, vlastně tam na to, já se toho radši nebudu dotýkat, nebo mi to spadne celý. Ještě budeme muset nějak do tohohle navíst elektřinu. Což nebude zas takovej problém. Navedeme ji tam odsaď. Pomocí tědlen z těch drátů. Tak, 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 tak. A asi to povedeme za zdí. Protože nevím, kudy jinudy bychom to mohli vést, než za zdí. A to samý uděláme tady, ale s tím, že to bude takhle. Tak, to by mělo být v pořádku. Mezitím si tady vememe... Ups, já se tam nedostanu takhle. Dobrý, dostanu. Mezitím si vememe ještě tamhle od nich. Protože... Tady to tady momentálně nikdo nepoužívá. Prozatím mě jenom. Díky. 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 Jo, dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Já jsem byl trošku zmatený chvíli. Tady to tady teďka vůbec nemusí být. Takže tomu se bereme všechny tyhle, který to má. Tak. To to tady dělalo až moc věcí. Není to potřeba. A tak teď musíme to hlavně navíc rovnou z toho, protože by to vybouchlo. A já jsem se tady
pěkně zamatlal, teda, abych se přiznal. A ještě než to napojím, tak budu potřebovat sehnat někde nějaký ty redstone torče. Tak. Takže si tady uděláme takovou malou cestičku nahoru. Tak to zrovna nebylo dobrý nápad, protože já se do ní určitě netrefím. Tak, okay, jsem tady. Jsem tady. Redstone torče 3 by mělo být úplně přesně to, co potřebujeme dokonce. Jedna... Ne. Sem a sem. A jedna tomuhle pánovi tady. Tak, dobrý, dobrý. Teďka. By to mělo maserejtrovat. A taky, že to maserejtruje. Jep. A co my ještě musíme udělat, nebo nemusíme, ale doporučuje se to, že někomu šlohneme nějaký overclocky. A to budeš asi ty, chlapče, dostal z černého Petra, je mi líto. A 4 prousem, a 4 prousem. Tak, a teďka už se to tady šmudlí, pokud se nemýlím. A tady ty jdou teda sice sem, zpátky, ale jak vidíte, tak se vracej. A pak jdou sem. Ale tady musíme dát ještě jednu transport pipu, která půjde jenom sem. Ne, jenom sem. Takhle. Tak, tohle chceme. Dobrý. A teďka sem hodíme tohle. Tak, a teď by to mělo všechno jít v pořádku. Tady tu vyhybku musím udělat trošku líp, teda ještě. To jako ne, že ne. Každopádně sem už nám jdou 3, pokud se nemýlím. A jo, a sem nám chodějí 2, z kterých jdou zase zpátky do Maserateru. Je to tak? Jo, ale co my jsme zapomněli udělat, základní chybu, je nechat si jeden Blazing Rod a hodit ho sem, aby se z toho vytvářel. Takže to ještě uděláme. Jak dá se nějak udělat Blazing Rod přímo z toho? No, dejme tomu, že 4 zahodím, aby to bylo fair, jo. A tady si vemu jeden ten rod, abych se tam nemusel vracet už. A hodíme ho sem. Tak. A co by se teďka mělo stát, je, že až nám sem nějaký tady ty přijedou, pokud se teda odhodlají přijet, tak by to mělo... Ale tohle bude muset... Budeme to muset udělat tak, aby to bralo... aby to doručovalo... Doručovalo ze zhora do toho. Tak. Kde tě máme? Tady. Tak. Tohle bude doručovat ze zhora, to znamená, že to bude dávat sem. Pokud se nemýlím. A tohle bude tady dělat Blazing Rody. A tohle by si je mělo brát. Jo, vidíte. Už si je to bere, takže za chvíli bychom měli, tady jsou taky nějaký,
Takže ty hodíme taky sem. A tohle si bude brát ty rody z toho. Paráda. A tady je to bude smeltovat. Jeden tam, jeden dolů. A udělá je to další. A takovej je koloběh života. A sem už nám jediný, co musíme udělat je, že si musíme vzít diamant a hodit ho sem. A vidíte, docela slušně se z toho ty diamanty začínají dělat. Nebo budou dělat respektive. Tady to akorát musím vymyslet trošku líp, aby se tomu pořád nechtělo vracet tam a zpátky. Ale to je hlavně tím, že to je tady napojený na to, ale to se dá vylepšit. Ještě důležitý je, že to principiálně naprosto v pohodě funguje. A dokonce i správně. Takže sem přijede Blazing Powder. Hop. A ještě jeden by tam měl přijet. Chlapec. Někdy. Teďka. Ať vidíme, že to poskočí. O dost, o hodně. A sem přijedou tyhle sty. A ten si z toho bude brát ty rody. Tak. Uvidíme, co nám z toho do příště tady dokáže udělat. Kolik diamantů. A já se s vámi u toho příštího videa uvidím. Mějte se.